Dneska jedeme vanem do Prahy, aby jsme zjistili, jak moc praktický auto to je a taky jakou to má vlastně spotřebu. Tenhle komentář totiž určitě padl párkrát u prvního videa. Já to nevím s úplnou jistotou, protože v době, kdy natáčíme druhý video, jsme první ještě nevydali. Jedeme trošku na přeskáčku. Každopádně zatím jsem do toho tankoval jednou, když jsem na to dal značky, tak jsem tam dal zhruba půl nádrže, bylo to 50 litrů, takže teď tam dáme zbylých 50 litrů a zjistíme, kolik to spotřebovalo. A taky mě vlastně zajímá, jakým způsobem z tohle auto na té dálnici bude chovat. 90 v tom je zhruba jako 250 v A8, takže jsem zvědavý, jestli se s tím autem dá 130, 110, nebo co je vlastně pohodlná cestovní rychlost. Takže my tady sjedeme na benzinu, kde dotankujeme plnou nádrž. Oceňuješ to místo tady, Tomáši? Ne, jako takhle, musím říct, že místa je tady fakt jako spousta. Tohle je jediný, co je takový jako zmenšený tady, jo? Tohle je to místo na nohy. Jinak teda jakoby je to obrovský prostor. Je to gigantický. Je to gigantický. A jako tak jsem se bál, aby jsme se vešli na kameru, tak máme mezi sebou tolik místa, že... Vejdeme. Vejdeš se tam krásně. Otevřel se ti kufr, kámo. A jo? To se samo otevřelo. Já jsem asi nedobouchnul. Zavřeš mi ho, prosím, tě, ten zámek, který je možná trošku... No, já bych to radši zamknul. No. Pojistíme to. Natural 95. Nádrž zamykatelná proti krádrži. No, jako kdyby ti někdo ukradl 110 litrů, tak to budeš hodně nasraný. Chtěl bych říct, že to je trestný čin, ale benzín není tak drahý aktuálně a trestný čin si zvednul na 10, ne? No. Tak nic. Tak skoro trestnej čin. Skoro trestnej čin. Tak dáváme plnou. Jsme zhruba v polovině nádrže, plus minus, ukazuje to milimetr nad půlkou. Takže uvidíme, jak dlouho tady budeme. Cena benzínu je aktuálně 40,50. Tak ono by bylo asi nejlepší, kdybychom dali třeba poslední benzínku na D11. Máme tady Shellku přesně 100 km od nás. Ten nejlepší možný měření, který můžeme udělat. Takže potom vypočítáme vlastně jenom to, kolik dotankujeme na tady té šelce, tam dáme znovu doplna a zjistíme, kolik to žere na 100 při dálničních kilometrech. No, myslím si, že to bude asi na 90 litrů ta nádrž. Že předtím jsem tam dal pade, možná 52 třeba, 53, teď jsem tam dal 40, takže bych si tipnul, že to bude nádrž na 90 litrů. Takže zjistíme, kolik jsme schopný ujet na nádrž. Zamkli jsme, zaplatím a jedem. Co je tohle sekre, Honzo? To jsem podlehnul nějaký reklamně, co byla na AliExpressu. Je to asi za 40 babek Apple CarPlay. Normálně pestrá, to je prostě, jak dřív byly ty navigace a my jsme s tomu smáli, jak byly klasické navigace, tak teď prodávají tohle. Kámo, tak tohle vypadá mega jako originální CarPlay, jakože 100%. Já vím, že to vypadá trochu pofidérně, ale ono se to normálně samo automaticky připojí bezdrátově po chvíli. A teď už to vypadá trochu. A funguje to úplně jako klasický CarPlay, kámo. Auto z roku 80. Ty kráso, a tak to jede, ale. Takhle má furt prostě funguje. Tak to bude mega příjemný, kámo. Já jsem teda z klimatizace teď nastydl. Tak nesmíš klimatizovat moc, že jo? Jenom přiměřeně. Jedeme do Prahy, máme dneska večer nějaký event. Tomáš byl moc nadšený, když jsem mu řekl, že pojedeme do dávky. Mega, no. No, možná zabere o něco delší dobu, než bychom tam jeli normálně. Ale uvidíš, že to auto zaujme. Rychlostí to nebude. Jo. Rychlostí to nebude. Pohodlností ano. Ale jako prostorem zatím dobrý. Prostorem super. Na to, že jedeme ve dva, já jsem myslel, že pojedeme srady. To by stejně jsme měli ještě o dost víc prostoru, ale tohle je ta nejmenší dodávka, kterou jsem si jakoby mohl koupit. Just saying. Jako je to nejmenší verze z tady z těch Dodge Ram Van. Pak jsou už jenom větší. Jako delší a delší a delší. Tahle má jenom 5 metrů na dílku, 49. Což tak rád. Tak Američani musí mít všechno velký, to je normální, no. Podívej se, tady prostě V-class a vypadá možná miniatury. To vypadá jak maluch vedle nás. To vypadá to trošku jako maličký. V-class je dobrý, je to, když bychom to měli jakoby schrnout, tak to auto před náma je pohodlnější, může jet rychle, takže je i rychlejší, ale není tak stylový, prostě bohužel. Jo, tak trošku to háže. On to pobere ten gimbal, ale se mnou se to posouvá, jako. Já jsem to točil a ty jsi byl jako. Já tady nechci prostě žádný hnusný digitální displej. Mi se nelíbí ani jako tohle úplně, jako upřímně. No jasně. Jsem si koupil spíš jako, že jsem podlehl nějaký reklamě na TikToku a přišlo mi to cool. A řekl jsem si, že na dlouhý trasy si to koupím, abych tady nemusel mít prostě jako telefon hozený, že funguje bezdrátově, ale... Líbí se mi ten odkládací prostor tady. Jeho spoustu. Ten je jako hodně velký, ten se mi líbí, no.
jediný, co nechápu. Kapesníky, všechno tam máš. Kapesníky, všechno. Jediný, co nechápu, tak jsou ty cup holdery. Víš, ty jsou jako dost mělký, teda tam... To nedrží v tom nic, jako zkoušel jsem, nemůže to, ani. Nefunguje to. Ale důležitý je, že to auto funguje. Tohle je moje první delší cesta s tímhle autem, protože jsem přiletěl pár dnů zpátky z ciziny, vyzvednul jsem si SPZky a začal jsem s tím jezdit. Hned tak najedeme na dálnici, tak se vám přihlásíme, aby jsme zjistili, ono vlastně za chvíli tady, a s to můžeme teď katnout a počkat, až tam bude ta 110. Jako teď jedeme aktuálně necelých 60 km hodině, je to pohodlný. A jako jede to docela pohodlně ve 110. Za mě v klidu jako. Blížíme se ke 120, teda jako neblížíme, protože se tady nesmí jen 120, ale... Teoreticky bychom mohli jako se blížit, samozřejmě. Blížíme na dálnici. Fun fact, pokud máte auto na veteránských značkách, tak nemusíte platit dálniční známku. Yes! Tak proto jdeme dodávkou dneska. Je to tak. Sice nás ta cesta dost možná bude stát jako roční dálniční známka, ale tu dálniční známku, ty kráso, nemusíme zaplatit. Má to trošku rozevlátý řízení. Myslím si, že ta komfortní rychlost bude kolem těch 100 km hodině, kterých teď jedem. Když kolem nás projede to auto, tak nás to vždycky jak jako rozhodí. Ono to už nemá moc víc jako na tom tachometru. Jo, takhle. Ono to má maximálku 137 na tom tachometru. Jo, takhle. Tak to už bych možná do toho víc nešlapal ani. Jako jel jsme třeba 125 teď, což je o 10 míně, než je napsaný top speed reálně. To je dobrý. No není vůbec špatný. Jako komfortně mi v tom připadá těch 100-110. To si myslím, že bude naše dnešní cestovní rychlost do Prahy. Mě přijde, jak bychom natáčeli další video vychytávky s ten. Jo, jo, jo. Čínský sračky prostě. Bluetooth, audio, televize. Tak to je důležitá věc, ale jestli tam bude fungovat rádio pak. Ale víte, co ještě je dobrá věc, která funguje? Je to náš dlouhodobý partner, kterým je nikdo jiný než Car Vertical. Car Vertical je služba, díky které si můžete prověřit auto, který máte v plánu koupit. Primárně to jsou ojetý auta. Stačí, abyste do Car Vertical zadali VIN-kód a během pár chvil vám to vyjede kompletní přehled a můžete se dozvědět, jestli vozidlo nebylo bouraný, stočený, jestli nesloužilo jako taxi. Dost často vám to ukáže třeba i jeho výbavu, to je většinou modernějších aut, anebo třeba fotografie z posledních prodejů. Já sám používám Car Vertical už několik let a jsem s nima naprosto spokojený. Používám to u každého auta, který si mám v plánu koupit. Pokud byste chtěli ušetřit čas a peníze a prověřit si auto a získat na to i nějakou slevu, použijte odkaz s kódem, který je dole v popisu videa a nejenom, že tím ušetříte váš čas, peníze, ale ještě podpoříte naši tvorbu. Díky moc Car Verticalu, my jedeme do Prahy. Jede se krásně, jede se pohodlně, je to nádhera. Byl jsem skeptický k této dodávce, ale zatím se mi to líbí mnohem víc, než jsem čekal. Jakože seriózně, je to fakt dobrý. Pohodlná cestovní rychlost je kolem těch 110 km. Když jedeme z kopečka, jedeme 120, nebo do kopce, jak jedeme stopkou, teď jedeme 110. Jedna z věcí, co musíme opravit, je to okno. Já nevím, jak moc to bude slyšet jako na tom mikrofonu, ale je tam špatná ta guma, takže když to takhle přidržím, tak to je úplně krásný. Ale jinak tam je takový nepříjemný pískavý zvuk, což je vlastně taková jediná blbá věc, která mě tady štve. Teploty jsou úplně v klidu, jako držíme se, teplota oleje je dobrá, teplota vody je taky dobrá, všechno je krásný. Pořád si nemůžu zvyknout na tu polohu, mám hrozný nutkání se jako hrbit, protože jsem zvyklý v tom normálním autě, že ten volant držím spíš jako před sebou. A tady to je o tom, že jako sedíte jak řidič autobusu, prostě sedíte takhle a je tady hrozně nepřirozená pozice levý nohy, že není vlastně jako dole, ale je prostě, mám jí v takovémhle jako nepřirozeným úhlu. Jo, tady nevidět můj nepřirozený úhel, anebo ji můžu mít tady, ale to mám ty nohy zase hrozně blízko u sebe, že mi to není jako, není mi to úplně pohodlný, takže tu nohu mám takhle a prostě trochu trpím. No možná takhle to není špatný, možná je budu mít takhle, ale zamažu si kalhoty prostě od pedálu. Každopádně je to dobrý,
cesta utíká krásně, reproduktory by možná chtěli trošku vylepšit, zainvestujeme do nějakého lepšího audia, protože vyházíme to původní, dáme se prostě něco lepšího, aby to znělo líp. Budeme muset vymyslet to rádio, protože pak bych hrozně rád nechal to originální. Podívám se, jestli neexistuje nějaký třeba systém na kazety, nějaký měnič do kaslíku, že bys tam dala taková ta kazetka s tím jackem, co máme v piano, to by všechno vyřešilo. A nebo samozřejmě jako zesík prostě jako jiný, který bude mít to Bluetooth, no. To uvidíme. Každopádně na nádrži nám neubylo tolik kilometrů dojezdu a zbývá nám 6 minut na benzínku a budeme mít bude to 100 kilometrů. Chci si koupit pití, dotankujeme tam a zjistíme, kolik tahle dodávka spotřebovala litrů na 100. 100 kiláků za náma, jdeme zastavit a podívat se, jak jsme na tom se spotřebou. Kolik typuješ, že jsme spotřebovali litrů, Tomáši? Jako, jeli jsme po dálnici, ale nešlapal jsi na to tolik, tak já bych řekl třeba 15. Jeli jsme prostě plus minus, podle mě průměr byl 110 kilometrů. Jako bych si tak tipnul. Jako na začátku jsme jeli možná o něco pomalejc, než jsme jako dojeli na tu dálnici. Dejme tomu, že jsme jeli 100 kilometrů za hodinu. Tak chválně. Zaplatíme tady krásně drahý dálniční benzín. 42,50 po dvě. Jdeme zjistit, kolik se tam vejde, jsem zvědavý. Jsem fakt zvědavý. Ne, že bych zastavil špatně. Ale trochu jo. Ale to bude můj častý obraz. Takhle mě můžete vidět v mém přirozeném prostředí s tím autem. Božel asi s každým autem. Takhle bychom se měli s A8-čkou. Ty vole, 14. Co? Já jsem říkal 15, to ještě o litr míň. No, tak 15. Tak plus minus, tak jako ono. No jasně, já jsem tam předtím taky maličko docvrk, třeba takhle. Že by to bylo fakt necelých 15. No možná jo. Proč by ne? Třeba je to hospodářnější, než si myslel. To je strašně málo. Jako takhle, lidi psali jako průměrnou spotřebu 18 litrů dlouhodobo. Což teoreticky, když by byla kombinovaná, tak jako asi je možný, že ve městě si to vezme třeba jako 21, něco takového. Ty vole, to je dobrý. Za 15 je to levnější než jet GTčkem. To je méně než GTčkem, jako se no. Kdybych byl GTčkem 110, tak asi GTčko vezme 10. No. Ale je to lepší, než jsem čekal. Ale s ním nejezdíš 110. Necelých 15 litrů. Prodíráme se centrem Prahy. Blíží se Smíchov. Co je? Nemůžeme dávat vždycky ten stejný čas, že Smíchovem tváře. To hrozně nedospělý, to hrozně nevyspělý. Aha. Neměli bychom to dělat. Jako já bych hrozně rád si dělal z toho srandu, že jsem udělal špatnou koupi, ale dokud se to auto prostě vyloženě neposere a nebude stát u Pavla na zahradě, protože nebudeme moc sehnat převodovku nebo motor, tak to je podle mě dobrá koupě. To asi jo. Jako reálně to bylo pohodlný. Chladí to, jede to, řadí to. Potřebujeme vyřešit tu třetí řadu sedaček prostě, ale jinak jako z toho mám fakt dobrý vibe. Nevím, jak budem parkovat. Vůbec jsem se nakoukal, kam tam jedem. Dal jsem to prostě do navigace a obok, ne? To je jediný. Učil se jako nejsem úplně jistý. Taková hrana. Prasit tady s tím autem je takový jako trošku divný, protože máš jako hrozně široký, ale zároveň krátký a vysoký auto. To vypadá strašně komicky prostě z boku, když se na to podíváš, tak to je takový jakože spláclý ze předu a ze zadu, no? Kraťoučký prostě. A já jsem nechtěl tu delší verzi. Jako kdyby byla nižší, kdyby to nebylo tady s tou nástavbou, která je nad náma, tak by se mi to vešlo i do normální garáže, ale já jsem idiot. A to by nebylo ono, tohle je hezčí. Tady to se mi líbí víc, přesně. Za mě cesta do Prahy dobrá. Není to pohodlnost jakoby A8, logicky, nebo těchto jiných aut, kterýma jsme jezdili, takže nedám tomu výbornou, jo? Ale možná jako dobrá nebo kvalitevná. Kdybychom jeli pijánem, tak ta cesta bude podle mě mnohem horší už v těch rychlostech. Už kolem těch 100-110 si myslím, že to bude méně pohodlný a bude to víc řvát. Jediný, co tady mě vlastně
ne jako vyloženě štvalo, jako ono se dá přežít tu hodinu, ale co bylo jako otravný, bylo to okýnko. Hmm. A ve chvíli, kdy to spravíš, tak to bude úplně to bylo se jenom z té mojí strany, ne? Jenom od tebe, no. Moje strana byla dobrá. Jako ono to půjde dočasně vyřešit nějakým kusem papíru. No určitě. Nebo jakoby černý elektrikářský pásky, která když se sem narve a nebude se to otevírat, tak to nebude prostě jako hnusně pískat. A když se nám podaří sehnat tady to gumové těsnění, tak to bude dobrý, no. Pořád skáníme zadní sedačku, takže pokud nám ji zvládnete vyrobit, anebo ji máte, nebo prostě vozíte věci z Ameriky, máte konťák, nám fakt pomůžete. Má to v techničáku napsáno víc těch míst a já budu rád, když tam těch víc míst bude. Tak tady určitě zaparkujem. Do prdele. To bude dobrý. Vidíš? A myslel jsi, že jedeme na čas? A my možná přijdeme pozdě ještě, než zaparkujeme. No, můžeme tady vlastně jako, že bychom tam frkli. Jako, že bys tam byl na zásobování někde? Ale tady. V té zatáčce? No. Tak jak je to rovně, bych to nechal. Pojde. Finito. Pojďme si zkontrolovat parkovací místo. Jestli jsme zaparkovaný dobře. Za mě dobrý. Tak jo? Za mě to tam sedí. Za mě dobrý zhodnocení. Uvažoval jsem, že bych místo denních svícení používal jako jenom tady ty parkovačky. Abych prostě jezdil takhle s těma rozsvícenýma oranžovými. Fun fact. Na V-čkových značkách to tady může být a vzadu to má červený blinkry. Mm-hmm. Ta cesta byla pohodlnější, než jsem myslel. Víte, já jsem spokojený. Ta převodovka občas dělá jako různý zvuky, uvažuji si ji nemám radši zkusit koupit. Dopředu prostě jenom, aby ji měla na paletě. Musíme vyřešit pár věcí, to okýnko, pak si myslím, že to bude velmi pohodlný zážitek. Okýnko, reproduktory, prostě líp tam vyřešit prostě to nabíjení, protože mi nelíbí, jak tam byly rozstány ty kabely. Ten infotainment mi přijde taky trochu hnusný, ale to jsou už věci, které vyřešíme do budoucna. To je pro dnešek všechno. Díky, že jste koukali. Uvidíme se zase příště. Čus!